Autobus na lewo. Śmiedy! Już faktorę była. To je pičovina, kámo. Pičovina prostě. A čo v strede, stoj. Kámo! Pojď po ňom. Potom budu ty hlavně. Pojď po ňom. Nie, tak nevíme, kolik jsou je, bráko. Sám je, sám je. I no, boha. Má určitě loadout, kámo. Narašuj, kámo, a hodinčku. Jeden, máš jeden, kudy nechám. Sám je, však, ale keby si mi pomohol, ho dáme, však on je slepý. Kde, kde? Krek má. Nice. O, vidíš. Ja mám piči more strieľať, ja idem kúpať ľudí. Kamu, s Glockom som ho zase dal. Ty si taký na moc vompit. Anybody home? Nice. Počkej. Ty si koupil i Erika? Ne, aha, Emmet. Double by, pičo. Si pana. Já rozumíš. Čekám vás tu, a potom je slovo dal. No, no, no. Yes. Jo, to vyjde. Pušťám. Jsou našeho bedne. Jsi našeho, jo, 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 bedně. Mhm. To se dá? Já nevím. Já nevím. Ty si můžeme nastavit stopping power na tvoj penis, když chceš. To je máma, je tak? Co? Ježíš, kámo, to z... Čekám vás pri obchode, máte tam peniaze. Mišo, psoraty je, jo, kam se psoraty? Psoraty je, keď si... na psi.